Hele, ale můžeš mě ty říct, a to mě zajímá, s dovolením, že jste taky můžu zeptat, jaký to bylo být manželem té tanečnice tam ve Stardance, protože já tam budu muset vzít svýho muže a mě právě zajímá, jako aby to s ním nešlehlo, protože to musí být celá nervák, že tam sedět a dívat. Tak záleží, co užívá. Zatím právě nesmí se předávkovat, samozřejmě. Zatím je čistý, co bys doporučil. Tak prosím tě, není to manžel, který tě zná 2 roky, tak on je zkušený, ne. A já myslím, že si s tím poradí. Ono, musí se to brát jako rozmar. To je jako radostná to je, taková. To je, ano. No, přece to není jako olympiáda. Ne, nejdem operovat srdce, je to prostě zábavný pořád. No, tak to on bude vnímat dobře takhle, jo, ne? Jo, nebo on je teď už nějaký vystresovaný? Ne, já jsem vystresovaná, že on tam bude u toho, víš? To vystresuje, no to já naopak, já tam chodím proto, aby Ivanka měla pocit bezpečí. Jo, jo, tak to je To ty nemáš, že jste tam partner? Ne, mám, budu máš, asi jo? mít, já nevím. On tam ještě nikdy nebyl, takže... No tak když jsi tam nikdy netančila, tak tam nemohl být, ale tak když někam přijde nebo co, tak jo, máš radost, nebo utíkáš? Ne, mám radost. No tak. Tak proto si ho nechávám doma už tolik let, jo. A on mě. No ne, tak je to samozřejmě podpora, když přijde partner, to tě povzbudí a já myslím, že se není čeho bát, tak je to jenom soutěž. A je to krásný to absolvovat, aspoň Ivanka to tak brala. No. Že jo, je to takový, že jako televize ti dá nějakou drogu a pak ti diváci vezmou, jo. Protože vlastně je to taková droga, že my tam chodíme každý den trénovat, strašně nás to baví, těšíme se tím a pak jednoho dne vy nám nedáte hlasy a my jsme prdeli a my zase a říkáme si, a co budeme druhý den pro boha živýho dělat, to mám jenom chodit hrát divadlo. Já myslím, tak... Musela se nad tebou zamyslet, já nevím. Vůbec. Tak se tam rád prosoustředil nějak. Já myslím, že jsi docela vyrovnaný člověk, že možná ani nepotřebuješ se tak jako dostávat. Já tě neznám, vlastně jsme se neviděli hrozně dlouho. Dlouho, takže nevím, my se známe vlastně strašně dlouho a přitom jsme se neviděli. No, já si tu již pamatuju naše poslední setkání. To asi 40 let. Jo. Jsme se potkali na Barandově a ty jsi říkal, co tady děláš. Já jsem říkala, že tam dabuju nějakou pičovinu a ty jsi říkal, že tam dabuješ a že tam ty tam dabuješ nějakého banderovce nebo jakého partizána. Takhle jsme se shodli, tak řekli jsme, tak máme těžký život, ale složenky se neptají a šli jsme zase dál. Já dělal vojáky asi 20 let. Všeho druhu, všech armád. Bylo úplný utrpení. To byl jeden z nich asi. To byl jeden z nich, ale... tak to jsme se viděli naposledy. No ne, ale tak co bys mi tak doporučila, kdybych se tak jako chtěl indicky trošku prosoustředit. Ale tam takhle hodně lidí jezdí, to je pravda. Ostatně Indie je tím známá, nebo těch lidí je tam hodně. Ale a ty říkáš, že tam jezdíš sama, kam jede tvůj manžel? No můj manžel tam jede jedině, pokud jaksi sám se přihlásí o to, že tam chce jet. Ale... No a když tam jedeš ty sama, tak kam jede on? On je doma? No on dělá takovou, jako on dělá práci, která asi pro něj jakoby... Je, to možná kluci budou tak vědět, o čem mluvím, že ta práce je pro něj i ta cesta někam, i to, ten svět celý, protože v té muzice oni se můžou pohybovat v abstraktních sférách a ta hlava, za tu muziku všechno. Se dostat, že jo, je to tak. Takže my musíme, jak se živíme tím tělem, hlavou, tím... Já tělem málo. No a jako dobrý, ale ne, pořád ještě. Já jsem prodal tyč už a všechno. Kterou máš na mysli? Na tyč, jako víš, že už... Že už neděláš. No. Jsem prodal. A nemáš ještě nějakou druhou náhradu? Ne. Teď na hůl to měním. Jo, teď už to je... Jako bača, víš? A tam nám vlastně dal Michal Kocourek takovou tu šanci, že tam můžeme prostě dělat divadlo, jaký chcem. Jo, že si můžete přijít, s čím chcete. A tak, a to je najednou samozřejmě úplně jinak a jiná svoboda. Ano, jiná to je možnost, pravda. Ja. No, to má velkou hodnotu. Hmm. No, ale ty jsi zpívala. No, já jsem zpívala, jsem takhle měla úžasný muzikanty za sebou. Nesmírně vděčná jsem byla, že mě doprovází. Ta kapela báječná byla. Já jsem se dokonce koupila elektrickou kytaru. A chodila jsem do rockové školy Mlejn, to vůbec nevím, jestli ještě existuje, k Zemanovi na kytaru se učit hrát. Jo. A jo, a vím, že jsme měli nějaký koncert první v Lucerna Music Baru.
A měla jsem nádherný plakát, víš, takový jako krásně jsem měla Stratocastera, v tom byl zapíchnutý cigáro, víš, a tak jo, to vypadalo, takové, jako, jak. Vypadalo to jako, že hodně dobrý. Takže se všichni kytaristi jazzoví vyděsili a ten večer tam byli úplně, včetně Pavlíčka, všichni, jo. A hned se uklidnili při prvních tónech. Když si dala první tón, úplně, je to dobrý vlastně. Zase ušli k tomu baru, až se schlastali. Tak pak za mnou přišel Michal Pavlíček a řekl mi, že hraju zhulenej, jak zhulenej Hendrix, jo. Což ten byl zhulenej vždycky, takže to bylo dobrá, to byla poklona docela. Ale Hendrix byl zvolený pořád, no. Přesně tak, a tak Pavlíček si to asi šel zkontrolovat, jestli je pořád nejlepší. Ale myslím si, že to, on to každý nemůže takhle udělat si takovou přestávku. Někteří lidi to nedokážou, jako herci se od toho odpojit. A taky nevědí, jak se odpojit. Jo, ty, že si mohla dělat tu muziku a tak si jezdit s kapelou, tak to byla výhoda. Já bych nemohl jezdit s kapelou, jako. Teda mohl bych jezdit s kapelou jako zavazadlo. Bych tam byl s nima a pak bych s nima jel domů, akorát bych byl v zákulisí celou dobu. Ale to je taky dobrý, hele, ono to tam žilo, jako to, oni ty zájezdy, já nevím, to teďko ještě pořád je, jako, ale ty kapely tam vždycky, jako ten život mimo jako mimo to jeviště byl vždycky docela bohaté. No tak to je, jsem tak... Pořád ne, je to tak. Jsou zvířata vlastně muzikanti, to se ví, že jo. Říká, že nemůžeš jezdit s kapelou, když zpíváš muzikál. Proč bych jezdil s kapelou? Tam mám živě kapelu za sebou i s dirigentem. No, a nemusíš jí živit, tu kapelu. S dirigentem. Fá. No. A kdo to diriguje? No, dirigenti. Se střídají. No. Marek s paní svojí Sárou. Že? Dobřečky, ale Marek mi dělal v té kapele právě, ten tam hrál na piano a psal no. Většinu aranžmá těch písniček. No co myslíš, jako, že já to dělám s nějakýma Auschwitz no, lidma nebo? A taky by si mě nevybrali, tak já byl v obě v sezóně, akorát to nikdo nevěděl. Ale ono je to dneska trošku jedno, protože víte, jak to je, ten svět se vyvíjí v téhle oblasti, takže to, že máte tradiční pohlaví jako dítě, ještě úspěch vlastně. To považuji za velký úspěch, ano. To jste měl kliku, protože dneska pak přijete domů a máte tam ten, tato, ono. A kde je čí a jako může to být ohromná zátěž pro ty rodiče vůbec to dítě oslovit, že? To jo, naštěstí tohle u nás... Zatím není. No tam ty jsou prostě, menší. Jo, ty jsou, ale mám zprávy od nich, že ve škole nebo ve třídě mají třeba takovou... No jsou, no. Takovou, nebo takového spolužačku, nebo takovou spolužáka. Víte si bacha, jak o něm mluvíte teďko. Ano. A musí ho oslovovat nějak, jak si on představuje, ale... No, tak ano, no, tak ono, že jo, v angličtině to je they, jako oni, ale ono they v angličtině je rozdíl než český oni, to se oni kalo šlechtě, že jo. To je pravda. Tak proč bych měl dělat, že moje dítě je šlechtice, jako. Když já vím, že nejsem, že jo. Řek, máš krev rudou jako bejk, co děláš, člověk? Je to zhruba stejný. Jedno, tady... No dobře, takže vy jste si postupně dospěla k tomu, že byste šla jako k armádě, nebo vás hlavně bavilo to lítání? Ne, mě začalo lákat to lítání, když jsem s rodiče letěla jako dítě na dovolenou a tenkrát ještě piloti zvali dítě do kabiny, no. Protože to bylo možné. A já jsem prostě tam viděla to prostředí, velmi to mě to nadchlo, líbilo se mi to, jako ten pocit toho letu. A ptala jsem se, jak se k tomu člověk může dostat, oni mě nasměrovali do aeroklubu, začala jsem v 17 letech lítat v 18 letech lítat na větroni. A pak jsem byla na leteckém dni CIAF v Hradci Králové tenkrát a tam jsem viděla displej Miráže a říkala jsem si, tak tohle by mě jako rozhodně bavilo víc, rozhodně. Než to civilní létání. Jo, že já jsem měla prostě takovou tu cestu, vydělám si peníze jako letuška, budu postupně absolvovat ten letecký výcvik a potom postupně si udělám ty papíry a dostanu se k těm větším letounům. No ale skončila jsem tak, jak jsem skončila, což teda jsem si splnila ten sen. No ne, tak ono lítat s tou stíhačkou, to ono to vyžaduje taky určitou fyzickou dispozici, ne? Je to tak, ale zase člověk si postupně na to zvyká a i na tu zátěž se zvykne. Prosím vás, a kolik vás je tam takových pilotek? U nás v Čáslavi? No v Čáslavi vůbec. Jako... V Čáslavi jsem sama. Tam jste sama, jo? Máme pilotky vrtulníku a tuším, že ještě stále máme pilotku vojenských dopravních letounů, ale nemám teď úplně přesně přehled. Ale tak moc to není. Moc jako... to není, no. A proč čím to je? No to já nevím. Proč nejdete k armádě, dámy?
Jo, potřebujeme posily, určitě je to zajímavé zaměstnání. No ne, tak je, ne, tak ale ono to jako je, pokud ta žena proto má smysl a těší to, tak jako to vlastně nemá náhradu v normálních civilních zaměstnáních. No, je to unikátní. Já si myslím, že to taktické lítání, jako třeba máme v Čáslavě, tak tomu se opravdu člověk jinde nedostane. Nedostane. A to spektrum úkolů, které plníme, to je široké, takže pořád nás to baví. A, to se pořád trénuje. To se pořád trénuje. Ono se musí pořád trénovat. Přesně tak. No. Že vycvičený člověk je připravený. A... prosím vás, a jak to máte s normálním lítáním? Když letíte vy někam, jenom jako myslíte na dovolenou? No, třeba. No, to je nepříjemný. Ne, taky, že? Já to taky ne. Že tam sedím jako pasažer vzadu, že jo, nemám žádný informace. Já mám úplně stejný pocity, ale přitom nejsem pilot. No. Říkám si, co tam dělají vepředu ty kreténi s tím. To by mě zajímalo. A mám tendenci, že bych to šel řídit, na rozdíl od vás bych to neuměl. No, tak můžete to zkusit, ale... vy byste to uměla, ne? No, tak jako... plus minus. Ale tohle se řídí, malinko byste drcla vozem asi. No. Ale tam spíš jde o to vyznat se v té kabině, vědět, kam sáhnout. Jo, prostě ty základní věci, kde se ladí frekvence, jak naladit, nebo jak tam otevřít, zavřít klapky, přidat, ubrat plyn, jo, takové ty základy. Tak kdybychom tam byli spolu, to by šlo, vy byste to určitě organizovala, já bych dělal ty knoflíky, tak co byste ukázala. Pilota, že jo, tak... máme to vytáhni, Honzo, tohle přistáli bychom. Vy už to umíte, že jo, vy jste točil ten seriál, tak vlastně ne, to znáte. Ne, netočil, ale já jsem to měl na komputeru, když si, a to už je moc let, a to bylo jako jiný debilní. Ono dneska, když chcete, tak si domů koupíte kokpit do pokoje, že jo. No já vím, no, a sedíte tam. Tři monitory, že jo, minimálně. No. A ten, co se ztratil s tím letadlem, s tím 387, s tím letem 379, kolik to bylo? MH370. No, tak ten to měl doma taky. To jsem si já říkal, no, ten byl divný, ne? Celý den lítal letadla, pak letěl ještě doma. No, mají to tak někteří. Jo. Jsou nevylítaný, nebo no, co? No, asi jako jim to chybí, že jo? Dokonce i řídíce letového provozu. Třeba řídí v práci a pak přijdou domů a mají a druhou šichtu normálně doma. Ale to už letí, je vyřízené. Řídí provoz třeba, že jo? Z Evropy do Ameriky 8 hodin, tak tam prostě 8 hodin sedí a řídí. Já vím, no, a čeká, až to voda. Jo, jako tak někdo to má rád, tu práci. Ne, ne, ale tak je to něčím zvláštní, že sedí 8 hodin u řízení provozu, přijde domů a hned řídí dál provoz, jako? No jasně, ale všichni ty profesionálové, jako ty piloti i ty řídící, prochází jako přes psychotesty jednou za rok, takže by měly být v pořádku. Já jsem lítal na trenažéru na Boeingu. 737. No, na letišti v Praze. A dávali vám tam nějaké nouzové případy? Simulovali? Dávali. Obraceli jsme letadlo vzhůru náma. Jo? A jak to dopadlo? Dobře, on mě řekl, že to jde. A já jsem tomu nevěřil, že ho otočíte takhle. A říkám, no tak to jde jenom na trenažer. On řekl, co jde na trenažeru, jde i v tom. Takže já od té doby jsem nervózní. Takže říkám, hlavně, aby nás neotočil ten blbec. No a pak jsme dělali vítr a takovýhle, no tak byla to jako šlamastika. Já jsem byl rád, jsem to runway vůbec trefil. Jako. No tak trefil jste se a to je taky umění. A teď ty pedály, to šlo dost těžka, to mě překvapilo. No tak ono 30 tun třeba, že jo. No ale já myslel, že to je nějak s posilovačema nebo co, a měl jsem pocit, že každá noha opravdu 15 tun. Jako. No jasně. A když jste utahaná po tom letu, tak už nemáte tu energii. No proto tam jsou dva, že jo, dost často. Proto jsou tam dva, jo, že ten ho páčí. Pomohli. Já ti pomůžu. Aby jsme to zabrzdili. No a co je pro vás takový relax, jako který potřebujete k té práci? Protože tohle je vypětí takový trošku neobvyklý v rámci pracovní profese a adrenalina, nevím co všecko, tak co máte takovou tu relaxaci, kde si ohromně odpočnete a připravíte na to vypjatý povolání? No tak vlastně já hlavně mentálně odpočívám ráda, takže mám ráda třeba... Něco víš, já si budu ukazovat, jak mentálně odpočívat. Jo, to je tohleto. To je, jak lezete po horách. Přesně tak, vy jste se dobře připravoval. Ne, ale tak tohle je pro vás uklidnění. Jo? To jo, mě dodělalo tohle. Šišma, tohle je tak smutný pohled. A zrovna já u tohohle odpočívám, že jo, člověk. Takže vy si nedáte pokoj, vy potřebujete do vejšek i pěšky. No, já to mám prostě ráda. Jo, a proč nebydlíte nějakým hnízdě někde? Jako v Čapem třeba. Co servete na zem, tak zůstaňte v luftě. No, jako ideálně, no, tak... Ne, takže takhle po horách to vám vyhovuje. A tam je ale taky riziko, takže vy bez toho tak úplně nemůžete být. Tak riziko, tak zase člověk všechno se snaží dělat bezpečně a zodpovědně a když už se tu dovednost naučíte, tak víte prostě, že to děláte správně a nehrozí tam nebezpečí. Mimo to jezdím každý den do práce autem, že jo, tak tam mi hrozí mnohem větší nebezpečí než třeba v práci nebo na horách. To se vždycky říká, no. Ale vy jste major, čili ty, co třeba vám obstarávají to letadlo, to jsou nižší hodnosti?
No, to jsou třeba rotní rotmistři, praporčíci. A můžete ho jako sejmout. Jako... Dělej, sej to ahoru. A můžu, tak... ale zase o něm chystat, je to letadlo, že jo? Jo, to je pravda. Tak já potřebuji, aby bylo v pořádku, tam je absolutní důvěra. Jo, to je jako se hádat v restauraci s kuchařem, nebo no, tak. No, to není dobré, ne? No, tak jo, ale... No ne, ale tak ta armáda je organizovaná vojensky, takže ta hodnost něco znamená, takže když vás rozčílí nějaký takovýhle, tak dostane od vás šichtu, ne, richtu. Tak mohl by, ale tak v rámci slušnosti a my zase jako u letectva spolu vycházíme dobře, většinou tam máme vzdělané lidi, takže to je pravda, tam je to jednodušší. Je to vypjatý pracoviště takový. No, ani bych neřekla. Ne. Ale samozřejmě ta hodnost hraje nějakou roli, ale tak jako chováme se k sobě slušně, musí tam být fakt důvěra jako pilot, technik, no to řídící. Jo, no to vždycky, když dělají na toho pilota, tak já si říkám, no... No, ne, pak blbý. U toho dopravního si říkám, no a ty zůstáváš na zemi, no a my... Jako ono většinou poznáte, když zajíždíte na tu stojanku a technici tak koukají pod tu mašinu, že jo, tak už jako víte, že je asi něco špatně. To když koukají, ještě je dobrý. A nejhorší je, když jsem pak viděl, že dělá. A ten druhý dělá. A vy jste pasažér na palubě, že jo? To je bez paliva. Ty. No a